V následujícím časosběrném dokumentu vám chceme představit výměnu starých uhelných kotlů ve staré kotelně za moderní kaskádovou kotelnu od společnosti Termona. Tato stará kotelna vytápějící rozsáhlou budovu školy neodpovídala finančním ani ekologickým požadavkům na moderní vytápění. Po vyhodnocení různých nabídek zvolil investor následující řešení. Demontáž staré kotelny a instalaci plynové kaskádové kotelny od Termony. Podívejte se, jak rychle a jednoduše to probíhalo. Místnost, která byla dříve doslova zaplněná starými kotly a jejich příslušenstvím, je nyní poloprázdná. Součástí zakázky bylo kompletní provedení na klíč, tedy například i zednické a natěračské práce. Škola získala ještě další volné prostory, kde se dříve skladovalo uhlí. Dva velké uhelné kotle nahradily tři závěsné kotle Term zapojené do kaskády. Nyní probíhá závěrečná montáž, při které technik kontroluje všechna důležitá zapojení. Od přívodu plynu s plynoměrem přes kvalitu a těsnost všech spojů. Po seřízení a kontrole prochází celý systém topnou zkouškou, při které se znovu měří těsnost všech spojů a kontrolují se hodnoty spalin, které odchází do komína. Závěrečným seřízením a připojením na dálkové ovládání montáž končí. Vhodný typ regulace s dálkovým ovládáním, který vám Termona doporučí, výrazně zvýší komfort obsluhy a sníží náklady na vytápění. Obdobné řešení lze použít i pro jiné neúsporné a zastaralé zdroje vytápění. Ať už to je odpojení od centrálních zdrojů či stará plynová kotelna. Pro zákazníka je důležitá nejen velká úspora nákladů, ale také jednoduchá obsluha a celkový servis, který Termona zajišťuje prostřednictvím sítě svých certifikovaných servisních techniků. Více informací o kaskádových kotelnách a ostatních zdrojích vytápění i ohřevu vody najdete na www.termona.cz. Termona, všechno, co děláme, hřeje.